Dobrý den, dobrý večer, dobrý podvečer, dobrý ráno, prostě tak, jak nás sledujete. Dneska se zase zastavíme na takovým malým, možná aktuálním palčivým problémem, a to je hyena. Hyenu jsem si vybral, protože poměrně nedávno zarezonovala takovým éterem, kdy náš prezident snad ze žertu nebo možná z nějaké neuváženosti řekl, ať pustí žurnalistické hyeny. A tenhle ten moment mě zaujal a vzpomněl jsem si nad tím, když jsem byl já sám konfrontován s tím, že jsem vlastně žurnalistická hyena, a jak jsem to vnímal. A je to takový vlastně můj osobní pohled na to, co může jedna taková hláška znamenat, nebo jak se dá i vyložit. Dneska teda se podíváme na tu hyenu, která je vlastně takovým možná podivným zvířátkem, které žije v Africe. Živí se zejména mršinami tedy. Asi o tom tuď pramení ten názor pana prezidenta o žurnalistech. A víme, že třeba aspoň tato hyena žíhaná, že nežije třeba v horách nebo v pralesích, a že má mohutné čelisti, kterými rozdrtí velké kosti, a že mladé hyeny se dají celku dobře ochočit. Jak bychom se podívali na to téma, je z hlediska té fotografie, jak ty vidíte, už tady mám jednu fotku, kterou bych chtěl tady zvětšit. A nejdříve si řekneme takový poznatek o hyenismu v ozovkách na třech fotografiích, na třech slavných světových fotografiích. A pak bych v krátkosti k tomu přidal svůj postřeh. Na první, na té nejmladší z těch, které tady uvádím, od Burhana Ozibličiho, je zachycená taková reportážní fotografie, nebo možná chcete-li aktualita, z jakési vernisáže v Turecku. A zde člověk, který byl příslušníkem policie, zastřelil ruského velvyslance, respektive ruského diplomata. A ta fotografie zvítězila ve WordPress fotu v roce 2016, tuším, a v tu chvíli vzbudila i velkou diskusi nad tématem, jestli je dobře fotografovat v takové situaci, nebo není, nebo jak se k tomu má člověk postavit. Poměrně záhy byl i takový program na ČT1, tuším, že se dá dohledat v archivu, kdy se k této fotografii vyjadřoval i několik znamenitých českých fotografů, a ty pohledy byly různé. Vlastně co člověk, co fotograf, to určitý názor, a já je shrnu do takových dvou asi pólů. Jeden, ten pól tvrdí, že je to vlastně nemorální takto fotografovat, že tou fotografií se vlastně tomuto teroristovi, chcete-li, dostalo úměrné slávy, což vlastně o tomu asi šlo. Pak taky, že ta fotografie nemá nějaký aktuální přesah, že vlastně na té fotografii se nic moc, respektive, že pokud by měla být hodnocena jako nejlepší fotografie na světě v reportážní žurnalistické fotografii, že by čekali vyšší přesah než teda tu pohotovost. Jiní zase vytýkají tomuto vítěznému snímku třeba i takovou jakousi líbivost, kdy tady ten útočník je zachycen v takové skoro až rockerské póze, v takové celebritální póze, že jako to není, že tam není vidět to drama. Někteří tvrdí, že vlastně i tato fotografie opravdu jako obsahuje plytká. Proti tomu samozřejmě jsou názory opačné, které si myslí, že toto je práce novinářů, že toto musí člověk nějakým způsobem dokumentovat. Sám Burhan o tom opravdu vypráví jako o své práci, že prostě byl na místě, tak pracoval. A
Ale třeba jiní z českých fotografů říkají, že by to nefotili i z toho důvodu, že třeba měli strach, aby útočník nepokračoval ve střelbě. Kde je ta pravda a kde je takové to rozseknutí, co je správné a co ne, to vlastně nejde přesně říct, protože to si musí každý uvědomit právě v tom okamžiku, kdy je konfrontován s tou situací a rozhodnout si to ve svém svědomí. A popravdě řečeno, nikdo z nás, i když jsme třeba cvičení jako vojáci, tak vždycky se rozhodujeme prostě jako člověk právě v té situaci a nejde nás přesně naprogramovat. Takže vlastně možná, že si tady dalo i skončit, že prostě nejde dopředu říci, co je správné a co ne, a že každý reaguje podle svých zkušeností a zrovna současného niterného stavu. Ale já to nechávám, tuto diskuzi nechávám jako hodně v otázkách, hodně otevřenou, už kvůli tomu, že mě nepřísluší být jakýmsi arbitrem toho, té situace nebo těch situací, do kterých se můžete dostat, a vlastně asi bych to nikomu nepřál, aby se do nich dostal nějakým způsobem programově. Prostě kladu jen otázky, co se týče hyen a fotografie. Jiná fotografie, která vzbudila taky vlastně velkou kritiku, ale na druhé straně velký obdiv je fotografie tato pořízená v Sudánu po občanských nepokojích, po občanské válce, kdy tam vypuknul velký hladomor. Pořídili Kevin Carter a pořídil v roce 1993. V roce 1994 za ní získal Pulitzerovu cenu, ale moci té slávy v uvozovkách neužil, protože 2 měsíce na to spáchal sebevraždu. O co na té fotografii jde? Na této fotografii, když se na ní pozorně zadíváte, tak vidíte děvčátko, které tedy se plazí pro pomoc. Ta pomoc je za zády fotografa, tam byl jakýsi konvoj, kde se vykládala humanitární pomoc a kde byla dokonce i matka toho dítěte. A zpovzdálí sedí sup, který se na to vlastně dítě dívá. Sám autor prostě vycítil, že ten moment je velice silný, zmáčknul tu spoušť a jeho kolegové, kteří s ním byli v tomto konfliktu nebo pracovat u této situace, říkali, že pak jako nějak moc ani nemluvil, že se v podstatě tušil, že vyfotil něco důležitého, ale vlastně tam byl uvnitř jakýsi rozpor. A my se ještě můžeme na tu fotografii podívat z jiných úhlů, tak jeden je teda ten, jestli fotografovat nebo ne. On totiž po té, co tato fotografie obletěla, doslova obletěla svět, tak nejenom, že byl Carter obdivován, ale na druhou stranu byl i vlastně zatracován a dostával stovky tisíce různých dopisů, kdy mu právě bylo nadáváno, že se choval nelidsky, nehumánně, chcete-li, jako hyena, že tam měl toho supa zahnat. Zase nechci nějak jako posuzovat, co je správně a co správně není a jak by se člověk měl zachovat. Nakonec Carter se obhajoval tím, že i kdyby hodil kámen, tak ten sup tak jako po vody jde a ani bys nevzlítl, což se tam dělo běžně, protože tam těch umírajících bohužel bylo velice a byla to vlastně taková sisyfovská práce. Druhá, ještě možná tady dám takovou bulvární spekulaci, kterou jsem si nebyl schopen ověřit, proto to berte jenom jako spekulaci. A možná třeba i někdo, kdo je přes odborník přes ptáky, ornitolog, tak by mohl do komentářů to i ozřejmit. Ale já jsem se dočetl, když jsem po této fotografii pátral, že dokonce tento druh supa není primárně mrchožravý, respektive jeho hlavní potravou jsou červy a hmyz, který je ve výkalech, který tam právě v tom Sudánu, těch výkalů tam bylo strašně moc. Takže možná ani tento sup nebyl primárně ohrožující ten život toho děvčátka. Za prvé, za druhý, prostě těch umírajících tam bylo tak velké množství, že vlastně nešlo moc bojovat těmi lidskými chabými prostředky proti tomuto.
Fotografie nicméně splnila svůj účel a tím, jak oblétla ten svět, tak zburcovala takovou naději a pomoc Africe. Takže jako na druhou stranu ta pozitivum tam určité bylo. Co si o tom myslel Carter, se už nikdy nedozvíme, protože možná zlí jazykové tvrdí, že díky tomu on tedy spáchal sebevraždu. Nebudeme moc zase jako to přesně rozčísnout, co byl ten spouštěč, kdy odešel z tohoto světa, ale můžeme se domnívat, že jeden z těch spouštěčů právě byl ten veřejný lynč. Posuneme se ještě k třetí fotce, která je stejně zajímavá svým osudem. Ta vznikla od Francouze Franka Fournier. Je ta fotografie pořízená v Kolumbii. V roce 1985 je na ní dívka, která se jmenuje Omara Sanchezová, která byla zavalená po erupci sopky a následně živelní katastrofě v bahnu. On sám měl velký rozpor, jestli tuto fotografii má zmáčknout nebo ne. Aby jsme viděli kompletní historii, tak této dívce se snažili záchranáři pomoct 3 noci a 2 dny a ona tomu svému zranění podlehla. Ona zemřela na vyčerpání, když se jí teda snažili z toho závalu, z toho bláta a z toho dostat. Říká se, že snad i na otravu krve po amputaci nějaké končetiny. Ale zase nemám to vyzdrojované, takže berte to jako bulvární spekulaci. A já se tady spíš chci zase zastavit na tu otázku, jestli člověk má právo v takovéto chvíli zmáčknout spoušť nebo nemá. Tedy, myslím, fotografickou. A kde je ten spouštěč a kde je ta otázka, když si člověk má říct, ano, tohle je potřeba dokumentovat. Zase to nechme otevřené, jenom ještě pro kompletnost bych chtěl zase ještě uvést, že opět to byla jedna z fotografií, která byla oceněna na WordPress foto. Tak a teďka k té mý osobní zkušenosti a začnu nejdříve takovým rozhodujícím okamžikem nebo tím, kdy se to třeba může člověku jakoby zlomit, nebo když si může říct, aha, tak tady je jakási moje povinnost, nebo tady se to láme. Zaplať pambu jsem nikdy nebyl a doufám, že nebudu konfrontován s nějakou takovou tíživou situací. A že vlastně to, o čem budu o obou případech, o kterých budu vyprávět, tak jsou vlastně banality vůči tomu, co se tedy dělo na těch dvou fotografiích, co jsme viděli, nebo na těch třech fotografiích, co jsme viděli předtím. Já tady uvedu fotografie z archivu, kdy jsem v roce 2009 se fotografoval v Gruzii. Je to rok po takzvané osetinské válce. A já jsem fotografoval, nemůžu říct běženecké, ale snad uprchlické tábory. Ale není to v tom slova smyslu, jak to třeba možná aktuálně vnímáme nyní, protože tito Gruzíni byli nuceni opustit svoji vlast, tedy Jižní Osety, a dostali se na území Gruzie, kde jim byly nabídnuty různé možnosti přístřeší a zázemí. Jeden z nich je tato bývalá vojenská nemocnice ve Tbilisi, která byla určená původně jako demolice, a do toho oni byli tedy nastěhováni. V tu dobu, kdy já už jsem je fotografoval, tak už tam rok žili. Já jsem se na to místo vrátil ještě v roce 2015 pro kompletnost, abychom řekli všechno. A v roce 2015 tato nemocnice již byla stržena a ti usedlíci, ti řekněme běženci, emigranti, byli tedy již, bylo o ně postaráno výrazně líp. I když co je to výrazně líp? Tak, ale jsme v roce 2009 a procházíme budovou, která je určená k demolici, ve které žijí rodiny. Jsou to taková, vidíte, klasické chodby nemocniční, kdy v nemocničních pokojích žijí rodiny. Tady máme jednu z takových ilustračních záběrů. A žijí tam třeba i 3-4 generace.
Možná já jsem ještě byl teda v různých táborech, kde třeba ti dotyční měli takové chatičky, ale tady opravdu jako na tom jednom pokoji vidíte, jak to tam probíhá a myslím si, že to bylo velice těžké. A třeba tenhle ten moment byl pro mě velice silný, protože já jsem tam týden zhruba zaokrouhleně bydlel, já jsem tam nebydlel jako celou dobu týden, já jsem se tam vracel, ale přespával jsem třeba v této rodině, kdy tady vidíte babičku, která se svojí vnučkou sedí. Vnučka se připravovala v té době na maturitu a v tuhletu situaci tady asi 20 minut bylo tíživé ticho, kdy vlastně ti dva vůbec nemluvili spolu, až ta babička začala zpívat a ta vnučka se k ní přidala. Byl to velice dojemný moment a já jsem si začal jako klást ty otázky, kde je pravda, co je pravda, co tady vlastně dělám já, protože opravdu, když jsem srovnával svoji situaci, tak jsem byl, žil v luxusu, nebo se v podstatě žijí doteď v luxusu oproti těmto lidem. A ten tady máme třeba jejich kuchyň. Třeba tato konkrétní rodina měla v té osi ty tři baráky, tři domky, kde měli i své hospodářství, vinohrad a podobně. Nyní se díváme do její kuchyně. Tam opravdu vařily ty tři generace, tedy babička, rodiče a syn a dcera. My jsme viděli teda tu dceru, ale já jsem vnučku. Tak, kuchyně. A ten, takový ten okamžik, ten bod zlomu nastal v této situaci, kdy na tom patře bylo minimálně možnost nějakési hygienického zázemí a já jsem v tom jednom křídle, nemůžu říct, že to bylo na celém patře té nemocnice, ale v tom křídle nemocnice jsem našel pouze tento záchod. A když jsem na něj stoupil poprvé, tak jsem stoupil do sraček, do slova. To znamená, že tak po kotníky jsem se dostal do výkalů a do toho hroznýho marazmu. A tehdy teda vlastně přišel ten vozovka od zlomu, kdy jsem si uvědomil, že vlastně jako si žiju v absolutním přepichu vůči tomu, co se děje okolo mě. A od té doby jsem se vlastně na ten konflikt a na tu situaci díval úplně jinou optikou, jiným úhlem. Je teď zbytečné rozebírat jakým, snad jenom jako takovou podotázku nebo takový vhled mě do toho dal tam kolega, kterým jsem tam se potkával s Čechem, který byl válečným veteránem. A on mě to přirovnal, když jsem tohoto vyprávěl, on říkal, že ono to je jako ten první boj. To, co my známe z těch válečných filmů a jak to hltáme, že? Tak hltáme to jako asi dobrodružství. Tak tady on říkal, to se tak prostě stane a poradil mě jak z toho ven, dokonce mě i s tím pomohl. A to tak, že jsme si koupili flašku vodky, a to jsme společně vypili. A jak říkám, od té doby jsem měl úplně jiný vhled na tu situaci a vlastně jsem pracoval s jiným tématem, než co jsem tam přijel. Já jsem tam přijel vlastně jako takový naivní reportér, který tam bude dělat sociální dokument a najednou teda ten sociální dokument se mě začal hluboce týkat. Promiňte. A ještě jsem tam teda něco fotografoval, já se blížím ke konci toho prvního, té první úvahy, kdy každý člověk vlastně to má jinde postavený a má jiný spouštěč, kdy jako si řekne, aha, tady asi se děje něco jinak, než jsem si představoval. A tady ještě uvidíme třeba dva, tři záběry z té nemocnice, toto je sprcha. Jo, takže tady se vlastně celý to patro chodí sprchovat. Není to márnice, i když kdo ví, co tam asi původně na těch stolech leželo. Tady máme ještě klasický záběr, který se tam objevoval v těch pokojích poměrně často, že jste vešli do nějakého spoře osvětleného, tady to bylo bez denního světla, zřejmě nějaký kumba pro nějaký hospodářský nebo lékařský přístroje a tam žila tato babička, tedy ona nebyla osamocená a chodili tam na návštěvu její příbuzní, ale to jsem v tu chvíli netušil. Tady jsem se teda lekl, že Anna je mrtvá, nakonec teda se ukázalo, že mrtvá není, ale prostě
Že kdo ví, když to vidí poprvé. A aby jsme nekončili tak depresivně, tak tady ještě máme jeden záběr, takový pozitivní, z umývárny, kde tady teda to děťátko mé nádobí po obědě. Takže ten bod zlomu, nebo ta situace, ta mezní situace, kdy si začnete uvědomovat, že jste asi někde jinde, než co jste si představovali. A druhá je prakticky z toho, nebo ne prakticky, je to z téhož roku, také z roku 2009, a je to z povodní, které se prohnaly Českou republikou, a já jsem fotografoval Hrádku nad Nisou. A já jsem tam s humanitární pomocí a tady vlastně bych chtěl říci to, že jsem, když mě volali a říkali, jako jestli bych chtěl s nima dokumentovat tu situaci a fotografovat tu pomoc a vlastně to, co se tam odehrává, tak už v tu chvíli jsem jim říkal, ano, pojedu, ale počítejte s tím, že tam jedu jako fotograf, jako reportér. To znamená, že budu s vámi na tom autě, budu tam na té korbě, ale nejsem tam o toho, abych pomáhal zachraňovat. A říkajte, v pořádku, stejně bys nám tam překážel, bylo to takovou trošku nadsázkou, a vlastně my nepotřebujeme ty další ruce, my chceme, aby si fotografoval. Já jsem tam teda prováděl tu svoji práci, chcete-li to tak říci, vidíte asi zhruba, jak to probíhalo, dokonce na těch fotografiích je patrný, že ten můj aparát byl vlastně promáčený, jsem do teďka se divím, že to vydržel, a prostě jsem pracoval, fotografoval, dokud se ke mně nedostalo, že mě jeden z mých kamarádů a kolegů fotografů nazval, že jsem lidská hyena, že jsem tam prostě měl dělat něco jiného než fotit, že jsem parazitoval na lidském neštěstí. Sám jsem si to musel několikrát přeříkávat a vlastně jsem si to přehrával, tu situaci, když jsem si to jako vysvětloval, jestli jsem nebo nejsem tou hyenou, protože obzvlášť to bylo od kamaráda, tak to je, nemůžu říct, že zabolelo, ale vlastně jsem se nad tím uvažoval úplně jinou, pod jiným úhlem třeba, než třeba jako, když je to nějaký nevinný hospodský vtípek. A debatoval jsem tam i s těmi záchranáři, nebo třeba s hejtmanem Hrádku nad Nisou, on teda, pardon, tenkrát byl starostou Hrádku nad Nisou, nyní je hejtmanem Libereckého kraje Martinem Půtou. A on mě říká, hele, neblbni, pro nás jsi důležitější jako fotograf, protože když by si tady pomáhal, tak budeš další, který tady bude házet pytle s pískem. A ne, že by to bylo zbytečné, ale prostě jsou to sice ruce navíc, ale pro nás je důležitější ta tvoje práce, tedy to fotografování. Kromě jiného, samozřejmě první, co se nabízí, je ta pomoc, získávání ty pomoci, protože ty fotografie mají nějakou si výpověď a mají možnost sdělit ostatním o tom, co se tam odehrává. A v neposlední řadě se tedy může, je to jakási paměť pro následující generace, co se tady odehrálo, aby, protože ta lidská paměť jako taková samozřejmě má takovou tu tendenci, jistě si to vzpomínáte, že vytlačují ty negativní postřehy, se vytlačují a zůstává jenom to pozitivní. A vlastně ty fotografie tady jsou archivované, aby připomínaly, co se může stát, když člověk podcení třeba tu přírodu. Znovu říkám, že vlastně se tam nic moc dramatického nedělo, aspoň z mého pohledu, tedy myslím jako člověka v této oblasti, v tuto situaci a v těch tam, kde jsem byl já, tak tam nikdo o život nepřišel, i když některé ty momenty jste viděli, že vypadaly teda hodně divoce. Ale znovu říkám, že tam, kde jsem byl, já byl, nechci to nějak zlehčovat, ale vlastně jenom škody na majetku. A ten nádech toho, jestli jsem parazit nebo ne, nebo ta lidská hyena, chcete-li. A já jsem si to samozřejmě před sebou odůvodnil a myslím si, že s tím umím žít, ale vlastně jako to tam trošičku, to semínko tam je a vždycky, když toho kolegu potkám, tak prostě vím, co on řekl kdysi. Sám tedy moje vysvětlení je, že jako hyena jsem si nepřipadal, že prostě ta moje práce byla prací, a myslím si, že ta důležitost toho tady
asi je taky daná. A bylo mi to i potvrzeno vlastně nejenom, jak jsem říkal, těmi kolegy nebo tím budoucím hejtmanem, ale i tím, že jsem pak v tom Hrádku byl ještě po té povodni a procházel jsem tam po těch ulicích, když už ta voda opadala nebo opadla, a ledas, kde jsem byl třeba takým prvním civilním kontaktem s těmi, co byli poškození, kteří tam prostě v tom blátě, v tom hrozným marazmu přebírali ty svoje zbytky toho, co jim ta voda ještě neodnesla, a prostě bylo to opravdu strašný, ale ani jeden z těch lidí mě nikde neříkal nefojt nebo nevyhazoval mě tam tuď. A musím říct, že mnozí z nich vlastně byli rádi, že jsem tam byl, a že mohli si jakoby popovídat najednou s někým cizím, trošičku se jakoby svěřit s tím, co se tady právě odehrálo. A vlastně to mě asi utvrzuje v tom, že jsem nebyl vnímaný jako ten parazit, jako ta hyena. A závěrem této přednášky, právě zase u takovýhle odlehčující fotografie, kdy ta dívka si tady vylejvá vodu z holinky, bych chtěl říci, že proč jsem se nad tím zamyslel, je, že někdo někde nějak blbě plácne, ať už je to tedy prezident nebo kdokoliv jiný, a že se může stát, že to může v tom druhém, protože my nevidíme do toho, kdo, kdy, kde, co a jak, tak může se tam někdy jako nějak zlomit a může to být nepříjemný. A v naší době to, nebo v naší situaci, v naší době je to opět aktuální téma, a je to hlavně aktuální díky sociálním sítím. Protože on totiž každý za tím okýnkem chatu je strašně drsnej a všechno ví nejlíp a má na všechno i nejlepší názor. Ale možná, že bychom si mohli, než o někom něco nějak napíšeme negativního, hanlivého, si zapřemýšlet, jestli třeba ten úhel záběru toho dotyčného nemohl být trošičku jinak vnímaný, nebo jestli náhodou to, že to tam tak jako fotografuje, že to není asi tím, že by třeba parazitoval na té situaci. Ale ono to nemusí být v těch tragédiích, ono stačí, když se do někoho opřeme, že třeba někomu roste sloup z hlavy. Tož nakonec se stalo i u téhle fotografie, protože když se všimnete, tak na tu dámu, co si vylejvá vodu z gumáku, tak ten sloup roste. Tímhle já bych asi chtěl tu dnešní debatu zakončit. Znova vám říkám, že tady nejsem z pozice nějakého arbitra, který posuzuje, co je správně, co ne, jestli se má fotografovat tak nebo ne. To vlastně posoudí historie. A já tady jenom jsem se chtěl jako zauvažovat nad tím, co vlastně vyslovil ten náš prezident a co mě zarezonovalo, a říkal jsem si, že možná, že nastal čas se s tím podělit a ukázat vám to. Mluvil jsem tady za Libereckou školu fotografie, ale moje jméno je Šimon Pikous, vy, kteří mě neznáte, takže takové představení nakonec, a jsem lektorem v Liberecké škole fotografie a věřím, že u některých z našich jiných videí, které sledujete na YouTube, které můžete odebírat, se potkáme nad třeba usměvnějšími tématy, nad jednoduššími tématy, a všem vám ostatním přeji, abyste nikdy nemuseli řešit ten bod zlomu, a když ho budete muset řešit, tak abyste ho vyřešili, jak vám to svědomí a morálka dovolí, co nejlépe. Děkuji a těším se na vaše komenty, na vaše postřehy, na vaše sdílení třeba na jiných sítích a podobně. Mějte se fajnově, mějte krásný a s pohledem na tento záběr bezdeštní den. Děkuju.